Takže čeho z z nějak dalšího videa a máme to opět divoké kmeny. Už jsem ve hře, jsem na 37, jak jste si určitě všimli. A co my tady dneska budeme dělat? Jak vidíte, tak mám hromadu železa teďka a dal jsem si vystavit doly na 19, což mi strašně dává moc těch surovin z těch železných dolů a můžu dělat hromadu lehké kavalerie. Což teďka využijem a rozešlem útoky. Naštěstí bych měl mít ještě aktivovaný pomocní grabování, což je suprová výhodička. Akorát, jak to píše tady, do prostředka jednotky byly vyslány, tak teda nic moc. No, každopádně můžeme odeslat jeden tutoku, tuším. A špatně, tady jsem, tak. A já nevím, kam jsem to všude poslal, tak to pošlem třeba semka. Tak. Mimochodem jsem rád, že se vám předešlé video líbilo. Byl tam taky komentář, že si ať začnu natáčet trochu víc Annihilation. No, jakože já bych docela rád, bohužel škola mi to moc nedovoluje. Což taky odpovídá včerejšek, proč včera nešlo video. Respektive vrátil jsem se domů až kolem 8 hodiny. A potom něco začít točit, tak jakože trochu náročný. Navíc jsem všechno měl udělaný z mobilu už přes tu dobu, co jsem byl pryč, tak nebylo ani moc co dělat. No a odpověděl bych jinak do komentáře, bohužel to jaksi nešlo. No takže útoky jsme rozeslali a tady vidíte, že stavím lom na těžbu hlíny. Budeme potřebovat selský důr, protože máme poněkud skoro zaplněný, což není úplně nejlepší zpráva. Jinak začal jsem rabovat, asi před 3 dny tuším, no v pátek se mi zdá, jo v pátek. Ty krás tu, že... No podíváme se jak dlouho zrabu, teda... Prostě jedem do oznámení. Jsem se v tom trochu zamotal, no. A nové oznámení. Nevím proč, ale teďka se to strašně seká. Možná to bude tím, že jsem aktualizoval počítač a ono, než se všechno úplně načte, tak... No, chvíli to trvá. Tak 14. září. Tak ne, 4 dny? 4 dny rabuju už. A vyraboval jsem jako pár surovin, jo, ale... Podívám se do úspěchu. Aby se to bylo na 12 000 surovin. Není to moc, ale... Odpovídá to 4000 na každou surovinu, což už dělá nějaký ten rozdíl. A čím víc lehké kavalerie, tím víc můžu rabovat. Jsem posílám útoky tak třikrát denně, no dvakrát. Dvakrát denně. A teďka se to zase seknulo. Divadovi se mi to. Čekejte, já se podívám tady, jestli mám něco navíc zapnutého, asi ne. Nemám nic zapnutého navíc. No, to je jedno. Ale půjdem do kmene, půjdem se podívat na kmen. Tak. Vlastnosti. Jsme 55, máme 18 000 bodů skoro. Což je celkem dobrý, já jsme jako 80... Jako poražený protivník, ale jako obránci jsme 30. Což opět je dost teda mizerný a měli bychom se začít víc snažit, protože jsem tak pozoroval, tak po mém kmenu vždycky z začátku začnou všichni hned útočit. Většinou jsem jako první já na řadě, když to bývá většinou tak až mám 2000 bodů. Musím se připravit na velký boj. Jinak nové spojence máme. Je to Head. A tady... Tady jsou tu, takže nás chrání z pravé strany. Bohužel centrum, druhé centrum kmene máme tady poněkud na vrchu, což je trochu špatné, ale chtěl by to tady nějaké ty spojence, že jo? Aby prostě chránit tady tyhle ty lidi. Páně, tady jsme celkem dobře zabezpečení. Nightwatch, tady z vrchu nás chrání Black Division. Jsou to slabé kmeny, ale i tak dobré. Ačkoliv máme strašně moc nabídek na spojené síly, ale to všechno přijmu, tak bychom doslova měli asi pojedu takto. Spojenci,
Spojenci, je to teda nic. Společnost, což je asi největší problém, co tady máme v okolí. Kolikáti jsou vlastně druzí? Tak prostě půjdeme po společnosti. Takže pokud někdo z vás má v okolí kmen, tak doporučuji jít po tady tomto kmeni, protože jsou tam lidi, které znám a ti to umí hrát. Takže když si prostě vyberete jeden cíl, řekněme, že třeba my půjdeme po Zulanovi. Je nás tady na něho asi 5, 5, 6. Což ho v pohodě sundáme. Prostě tak, je nás tady ho spoustu a bylo by dobré to odrovnat. No a co jsme tady ještě mohli tak udělat, co jsme si mohli říct? Jinak v kmenu práva a tituly jak si neměním. No, už jsem říkal, že nemám čas, takže když si najdu čas na natáčení, přeměňování hodností, jakože chápete. No a ještě něco tady s mapou. Jinak bylo to, myslím, trochu poupravené, že tady prostě se vám ukazují čísílka, třeba kolik máte zpráv, kolik je novinek v kmenu tady a takhle. Teda aspoň jsem to předtím nezaregistroval. Jinak, ještě jsem si neaktivoval prémiový účet. Přemýšlím, jestli to mám udělat nebo ne. No přeci jenom z začátku jako není až zase tak potřebný, ale na druhou stranu bych chtěl tady dát něco. Teda, tady jsem ukázal nějaký pěkný obrázek. Jinak akademii, co jsme měli, tak jsme zrušili, protože to nemělo jaksi budoucnost. Trochu mě to mrzí teda. Ale začali jsme prostě z akademii pozdě, no. Příček. Možná se podíváme, kolika jsme jako úspěšných. To bylo 6, teda máme 6 úspěchů a 1110. Jinak v žebříčku se zase trochu propadám, protože jsem dělal lehkou kavalerii, jak to jde určitě poznat. A ještě budu muset teda trochu udělat, protože železa má moc. Jinak pak se vrhnu asi na 20kovou hlavní budovu. A na tržiště si uděláme. Uděláme si určitě tržiště. Tržiště budu potřebovat teďka, budu hodně směňovat snad. Jinak z produkce surovin teda o 20% už mi vypršel, takže mám jenom 14% díky vlajce. Vlajky, pár nových vlajek jsem teda získal a wow. Wow, ty kráso. To ani o tom to nevím teda, že se to už ukazuje. Jo. Žlutá je za tohleto. Zobrazí balíček vlajek. Jakože bychom si třeba na některém světě začali vydělat trochu prémiové body a pak bychom si koupili pár vlajek. No nevím, nevím. Možná se to ani nevyplatí, ono přece jenom 100 prémiových bodů je celkem hodně. Což mi tak připomíná, že potom si koupíme pomocníka rabování na 30 dnů a to je myslím tak za kolik je to prémiových bodů, to se radši podívám koupě. 30. Aha. Převod. Předplatné. Předplatné, tak jo. Pomocní grabování na 30 dnů je za 30 bodů. Tak jako já myslím, že to je v pohodě. Akorát prémium účet třeba na 30 dnů za 200 bodů, to jakože to se mi moc nechce. A ty suroviny jako, je to super věc, ale 120 prémiových bodů za to nedám. Přece jenom 500. Není to moc. No nic, myslím, že tady na tomto světě už jsme všechno udělali a můžeme se přesunout na casual. Tak jo. Ty krásno, tolik surovin. Oj. No nic, mám... No, respektive jsem dostal takový návrh, že by jste možná chtěli tohleto
tady kasu, ale ve formě timelapsu. Takže pokud by se vám líbilo tohleto mít zrychlené asi tak pětinásobně, možná víc, a ještě se zvukem, jako s hudbou, jako samozřejmě mi to napište do komentáře, nebo mi dejte aspoň like, když like chci i tak. Vytvoříme šlechtice. A já bych to jakože vážně tady uzavřel, protože... No nic, musel jsem to přerušit, takže nevím, co jsem skončil. Vím, že protože jsem něco říkal, ale protože co, to nevím. Asi, že to tady ukončíme, protože se mi to tady fakt teďka nechce moc dělat. Já jsem Linea. Taky nevím, jestli vás to teda bavilo, protože přeci jenom obklikávat všechno takhle ve videu je celkem nuda. No nic, takže tohle bude u dnešního videa všechno. Doufám, že se vám video líbilo. A i když vyšlo o den později. No a samozřejmě teda můžete nahodit ten like. Budu moc rád. A o tom timelapsu mi napište do popisku videa. Moc se na to těším. Přeci jenom poslední dobou tam je pod videem jsou tak maximálně dva komentáře od vás. Což mě trochu mrzí, protože já jsem takový komunikativní typ a rád si s vámi popovídám o čemkoliv, jako... Žádný problém. No nic, takže to je úplně všechno. Fakt úplně všechno. A pokusím se teď ještě natočit jedno video, protože nevím, jestli zítra budu mít čas. Ať tam něco vám můžu hodit, něco pěkného. No uvidíme, z čeho to bude. Takže zatím čau, es.